Slavnostní otevření největšího monolitického skateparku v České republice. Naše Dobříšsko. Zdravím vás, jmenuji se Michal Beran, právě jsme v Dobříšském skateparku, úplně novým, monolitickým. Je to největší skatepark, co se týče monolitické platformy. A co bych vám k tomu řekl, tak máte nejlepší možnost, jak se dostat na světové závody, protože tenhle ten park je na světové úrovni. Takže držím vám palce a věřím, že někdo z vás se určitě na ten svět dostane. Tady ta stavba, co tady vidíme, tak je opravdu unikátní, máme z ní obrovskou radost. Je to v podstatě největší park pro BMX a koloběžky v České republice, protože ty překážky jsme postavili opravdu co největší, tak aby byli schopní prostě konkurovat i světovým závodům a tak, aby jsme i ty mladý talentovaný kluky mohli tímhle podpořit, aby mohli opravdu venku přivést nějaký body, případně se dostat i na olympiádu. Takže máme z toho velkou radost, myslíme si, že to tady opravdu jako funguje skvěle. Vidíme to i dneska, že ta návštěvnost je veliká, že o to ten zájem je a těší nás to a je to skvělý. Přijďte se podívat. Máme tady v Dobříši nový skatepark, je to bombastická věc, největší v České republice. Řešíme samozřejmě takové ty počáteční porodní bolesti, protože je to další tady v našem nacpaném sportovišti, takže když tenisti potřebují klid, tady nemůže hrát muzika, takže řešíme, aby se všichni vzájemně moc neobtěžovali, ale máme velkou radost z toho, že přišlo tolik lidí dneska na exibici, jsou tady špičkoví jezdci z České republiky a není to jenom věc, že přijedou a ukážou, ale máme tady už i prvního jezdce z Dobříše Adama, který vyzval dobříšskou veřejnost, hlavně děti, jestli chtějí, že tady založí kroužek a bude je učit tady na těch rampách na skateparku v Dobříši, jak správně jezdit a skákat na BMX. Zdravím, já jsem Adam Šiška a chtěl bych vás pozvat tady v tomhletom skateparku na začátečnický BMX trénink. Chtěl bych vás naučit tady základy na tomhle malém kole. Můžete mě tady vidět od 3 až do večera, do tmy, co to bude otevřený, takže neváhejte mi napsat nebo se mě zeptat, když tady budu. Rád tady s váma budu trávit čas a budu se vám věnovat.